Jo lidi, další způsob, jak se můžou kluci dostat ven, je úplně jednoduchý. Jak můžete vidět, vedle mě se nachází tahle deska, ve které jsou díry. A kluci mají 3 pokusy k tomu, aby hodili dohromady 50 bodů. No jsem zvědavý, jestli se jim to povede. Upřímně, tak jednoduchý si myslím, že to opravdu není, ale třeba budou mít štěstí. No lidi, ve škole jsem byl v házení fakt dobrý, takže si myslím, že tohleto hravě zvládneme a samozřejmě nechám jednou hodit i Humiho. Tak jo, jdem na to. Zvědavý, to já taky. Zkusím trefit rovnou tu 40, i když nevím, jestli se tam ten míček vejde. Tak pojď. Bohužel. Musíš nás zachránit. Máte poslední 2 pokusy. Tak aspoň tu 30. Tak. Jo, čistý průstřel, takhle se to dělá. Výborně, a to hodí jako poslední. Já. Už ti stačí. Tak. Pozor, tady máš. Už ti stačí jenom ta 20. Jo, to trefím hned. Jo. Tak, dej nám klíček. Nám ho dej.